Já se jmenuji David Reinhardt, ten z Brna, je mi 23 let a přišel jsem vám udělat beatbox. Super. Ještě jenom řeknu, budou to takové vlastně tři fáze. První fáze budou takový ty indiánský stroje, nástroje, takový ty velký ty vůzely, jak dělají ty obrovský zvuky. Počkej, ty indiánský stroje, nástroje. Nástroje, omlouvám se. Nástroje. Nástroje. Vůzely, indiánský vůzely. Takový ty obrovský, vlastně takový ty prohnutý, jestli víte. Myslíte alpský roh? Já přesně na to přesně myslím. Tak. Indiánský alpský roh, jasný. Ano, přesně tak. Potom budou dubstepy a hodím tam ještě nějaké ty diskotékové písničky. Hodím tam. Hodíte diskotékové písničky. Z Brna jste říkal. Ano, z Brna. Já jsem vymyslel vtip a řeknu vám. Víte, co se stane s Brnem, když přijde celosvětová potopa? No, to teda nevím. Brnátky se z toho stane. Funguje. Dobře ty, dobře, no, dobře. Děkuju, děkuju. Pojďme na to. Jsem zvědavý na ty vyvuzela, které jsou zo švajčelských Alp. Ivava, I suck you by. Pum, pshwa, ba, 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 není to úplně první liga, jak bych tak řekl, fotbalovou terminologii, ale jakoby takhle, soupeřovi jste určitě ukázal, že tak na branku by tam byl a nebál bych se to ještě trochu v Brně pocvičit. Dobré. Dobré. Děkujeme. Máte se, dobře.